Čas půlnoc, závěrečná hodina. Uplynulých 24 hodin bylo pro některé členy tajemné sedmičky velmi náročných, ale všichni přežili. Serval ubránil své teritorium. Samec cibetky se dál potlouká sám, poté co ho Levhart připravil o šanci pářit se. Hrabáč si vyhrabal další úkryty, ale jiným domov zničil. Luskoun ovlásek unikl smrti, ale vyvázl bez zranění. Ženetka utekla Levhartovi. Divoká kočka pro dnešek končí s hrami a začíná se vážně poohlížet po něčem k snědku. A dikobrazý otec se úspěšně ubránil Levhartovi, jeho rodina přestála útok bez úhony. Tahle dramata se odehrála v jednom zasutém koutu Afriky během pouhých 24 hodin. Představte si, co se asi odehrává každý den po celém divokém africkém kontinentu.